Tentokrát jsme se rozhodli představit vám mateřské školy v Hrušovanech u Brna. Kdy bude nejlepší příležitost, rozhodli sami učitelky a tak jsme pozvání přijali v prosinci, především v čase konání vánočních besídek. Zjistili jsme, že v Hrušovanech u Brna děti navštěvují hned 3 budovy mateřské školy na ulici Havlíčkové, na sídlišti a na ulici Jízdárenská. Přitom na Havlíčkové ulici se nachází třídy Berušek a Motýlků, na sídlišti jsou to Včelky, Sluníčka a Kuřátka a Jízdárenská, nedávno otevřená, úplně nová budova se třídami Broučků a Medvídků. Naše první kroky směřovaly na ulici Havlíčkovu do Motýlků, kde se děti představily svým rodičům a prarodičům na besídce, která končila společným posezením s nejbližšími a také rozdáváním dárečků. Pěšku náš, jak se máš, v lese bydlíš rád, vylez ven, už je den, ty náš kamarád. Pěšku, pojď ven, zátí na něj zamáváme šapkou nebo kloboukem, medvědů se radši vyhněm, veliká zima loukem. Zvoní, v sami pokoji zvoneček zazvoní. Zima
děti si pro vás připravili přáníčka a nějaký dárek. Za okny tiše se vločky snáší, po nocní po domech světla zháší, pomalu odchází temnou nocí, krásně je na zemi o Vánocích. Na nebi rozsvítí měsíc zlatý, všem chudým rozdává teplé šaty, zvířátkům jídlo a lidem lásky. Na
slunčko svítí. Já jsem pátý v pořadí, když je louka plná květu a stromy se parádí, to já květem se zasnu. Červené jahůdky a sladké třešničky přináší červenec pro hodné dětičky. Zajíčku zelí, abyste měli, veverkám bedli, aby je snědli. Když je hodno a nechladno, když je pořád u vody, ze psupe měsíc pohody. Padá na zem suché listy, to mi půjdou nohy spát. Kadejte si na nohy, tížou na to vystupat. Jak 12 měsícem vláknu ledem a sněhem, v prosinci je velká zima, v noci kvílí meluzína, v gálce zvoní rolničky a děti zdobí stromečky a těší se na Vánoce, co k nám přijdou jednou v roce. Oblékáme kabátky, sajpujeme před vrátky, štědrý večer už se blíží, ať je jako z pohádky. Přemáme kapla a nechce si s námi hlát, pozvánoční sakra, sakra, tenhle zátek nemá hlát. Na besídku se připravujeme asi měsíc dopředu, začínáme vždycky nějakýma pěknýma písničkama, postupně přidáváme básničky a nějakou tu dramatizaci. Vždycky děti se na besídku velice těší, protože odměnou pro ně jsou dárečky, které nám sem Ježíšek přinese. V období Vánoc vždycky na dětech jde velice poznat. Moc se těší na Ježíška i na Mikuláše, na odměny, které tady dostanou. Ta atmosféra je tady moc hezká. Besídky si připravuje každá paní učitelka sama, vždycky v každé třídě, ve spolupráci s kolegyní. Každý rok se snažíme vymyslet něco nového, aby to bylo kreativní, aby děti to bavilo, aby to nebylo pořád dokola. Takže každý rok to měníme a snažíme se, aby prostě ty děti to zaujalo a nebylo to pokaždé stejný. Zbuďte se květinky na louce i v lese, únor k vám přichází, ptáci jej provází, vůni vám nese. Vánoční stromeček, zrovnou pohlojí, maminka tu stromu, jablíčko rozkrojí, a když ho rozkrojí, uvidí.
ve třídě včeliček vyspovídala na mikrofon paní učitelka Petra Dohnalová svoje děti. Tak my jsme si chystali vánoční besídku, že jo? Chystali jsme si besídku? A co, jak jsme dlouho, jak my jsme si tam říkali, co jsme si říkali? Písničky? Co ještě jsme si říkali? Básničky, Aničko. A co jsme ještě taky, co jsme si používali k tomu? My jsme měli v ruce takový dřevěný co? Dřevěnýho. Do čeho jsme ťukali? Do vařeček. Do vařeček, že? A co jsme u toho dělali, u toho ťukání? Jsme ťukali a taky jsme toho zpívali, že jo? A dělali jsme co na konci? Rohy a my, kdo má rohy? Čert. Byl u nás Ježíšek ve školce. Lucinko, byl u nás Ježíšek ve školce? Ježíšek. Byl ve školce Ježíšek? Byl ve školce Ježíšek? Aničko, byl ve školce Ježíšek? A řekni nám, co nám ten Ježíšek přinesl pod ten stromeček. Hračky. A jaké hračky? Puslíky, Lego, a ještě puslík. Ještě puclík, že? A Nikolka nám taky ještě řekne, co nám ještě Ježíšek přinesl pod stromeček. Nikolko, řekni nám. Takový myšičky a... A co s těma myšičkama děláme? Oblíkáme je. Řekni nám, co ti přinesl Ježíšek do školky pro kluky. Kočkovou dáhu. Ve školce už Ježíšek byl. A teď mě řekněte. Budou Vánoce i u vás doma, že jo? A už máte doma stromeček třeba koupený, Tobíku? Jo, máme. Jak takový Ježíšek vypadá? Miminko. On se narodil, víš, že se narodil ten Ježíšek? Když padala na zem Tobeta. Malý andělíček zemřel.
Tam si jezdě auto na takovou cisternu na ovládání. A my jsme si říkali, co bychom děti dali asi jako největší dáreček mamince a tatínkovi. Co jsme si říkali? Nezlobit. Že nebudeme zlobit a budeme před Vánoci mamince a tatínkovi pomáhat. Kdo už pomáhal mamince? My jsme s tatínkem dovezli stromeček a mami se moc pomohla, že jsme si mohli koupit petardy. Já si mamince pomáhala, umíma nalodit a tatínkovi si pomáhala dávat do auta babičce zimní gumy. Koupat ořechy, tak se mamce pomáhala umývat nádoby a pak jsme s mamkou uklízeli doma. Já jsem pomáhala mamče a Lače nabuňovat klubičky a taky takové nějaké koláčky a potom jsme si hráli. Já jsem taky pekla s mamkou cukroví a pomáhal jsem jí, protože ona měla hodně práce a babička musela uklízet a já jsem mamce musela pomáhat cukroví. Vánoce, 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 ještě bílý fousy a má ještě bílý orendo. Ježíšek je celý bílý. Ne, červený. A červený a vám lítá a dívá se za okno a potom, když to uvidí, že někdo zlobí, tak nic nepřinese.